Dílu zdar. Dneska slíbené svařování v ohni, takže začneme zase u té naší oblíbené plastelinky, aby jsme si vysvětlili některé techniky z toho spojování, ale co to vlastně to svařování v ohni je. Vy uvedete to železo do svarného žáru, do bílého žáru, a v tom žáru, to je za 1300 stupňama, se to železo začne, jak by naši dětkové říkali, naslintávat. Jo? Ono začne být v těstovitém stavu a vy vlastně tlakově, když ty plochy přiložíte k sobě, takhle, jo? Toto je takzvaný šikmý svár, a teď se do toho údery začne bouchat, tak se vlastně pod tím tlakem to železo svaří, protože je tam vlastně taková natavenina a ono to vlastně to železo splyne. Samozřejmě podmínkou toho sváru je, abyste na to měli takzvané čistidlo, neboli tavidlo, neboli antioxidant. Jo? K tomu se používal historicky křemičitý písek, jo? Soda, borax, anebo taky jíl. Hlína. Buď se to zabalovalo, že se to nachystalo, ten svár takhle, zabalilo se to do jílu, ale k tomu byli vždycky potřeba už dva chlapi, že to držel někdo, jo, nebo se to drátovalo a potom se to zase vedlo do toho svarného žáru a když tam byl ten křemičitý písek na tom, tak vlastně on, když v tom vysokém žáru začal vlastně vylučovat kyselinu křemičitou a ta rozpouští takzvaný cindr, neboli oxid železa, který se vytváří od 850 stupňů na tom železe. A ten, kdyby tam zůstal, tak se vlastně ten svár nezdaří, protože to by se to nikdy nespojilo. Proto, když vy vlastně máte dneska kupovaný železo a na něm je naválcovaný oxid železa, je to tvrdá krusta, a vy když to tak necháte, neočistíte, takhle nahrubo se to musí velice nahrubo očistit, čím hrubější, tím lepší, tak vlastně to nikdy nesvaříte. Jo, to je základní podmínka, připravit si ten svar. Ty plochy prostě musí být očištěný do stříbrna a potom se nahřijou na takovou temně červenou barvou a posypou se boraxem nebo klidně i žabkou kuchyňskou, i solí se to dělalo dokonce, ale to strašně smrdí, to nepoužívejte. Ten borax je dneska takový ideál. A ještě vám prozradím takový rodinný tajemství, ten borax se míchal 6 dílů boraxu a 6 dílů železných pilin. Pozor na to, nesmí v tom být žádnej v těch pilinách, žádný zinek nebo něco takového, nebo chrom. Jo? Ocely, které obsahují chrom, se taky nedají svařit, nerezy a tak, ty se takhle kovářsky nedají svařit. Ideální jsou co nejméně uhlíku, aby v tom bylo. A nebo se kombinuje uhlíkovka a paketuje se takzvaně, že se skládá takhle do paketů. Jo, takhle, že se kombinuje uhlíkovka, je mezi, vždycky neuhlíkovka, uhlíkovka a takhle se to vlastně střídá. Aby vždycky ta neuhlíková ocel chránila tu uhlíkovou vevnitř proti shoření. Jo? A když to takhle máte zbalený, tak vlastně mezi to ani nemusíte sypat borax, když je to stáhlý, tak stačí to obalit jílem a to je ještě takový jistější svaření a svaří se to úplně precizně. V jeden kus, jak by to nikdo nikdy žádnou tavnou elektrodou nesvařil. To náš dědek vždycky říkával, že to zavaří líp, jak svářeči. Jo? A potom teď vám ukážu nějaké ty techniky kolem toho, z toho spojování, takový základní. Teď jsme si ukazovali do klínu, potom se dělá takzvaně do vidlice. Jo? Když se napěchuje ten konec toho materiálu, rozsekne se, udělají se takový ostrý okraje a do toho ostřina zase, do protivky. To byl takový nejběžnější svár. A takhle se to do sebe zesadí. První se to samozřejmě rozhaví do toho bílého žáru, je to ošetřený tím tavidlem. Oklepne se to na kovadlině a potom se to do sebe zasune a pomocník do toho bouchne takovým jemným hrázem, aby se to jakoby zcuclo, svařilo a potom se to vlastně dokove ze všech stran a svaří se to. Potom
byl takzvaný systém, to se používal u plocháčů, jo, hlavně ráfy na kola se tím vařili, to bylo na roštěp, jo, že se takhle rozsekl materiál, zaostřil se, složil se a takhle na roštěp vlastně se to svařuje. To byl taky velice spolehlivý svar. Jo. Takže teď si ukážeme nějaký jednoduchý to svaření, abyste to pochopili v praxi. Při tom nahřívání je důležitý, čím nahříváte, úplně nejideálnější je dřevěný uhlí, teď tam má antracit. Jo. A teď je taková teplota kolem 700 stupňů, kdy ještě se nevytvořil. A okuj, tak se to posype, se to na tom nataví. A teď si to uvedeme do toho svarného žáru. Železné piliny v tom boraxu vlastně vytvoří takovou směs, která vlastně dřív se natavuje, takže vlastně už tam vzniká taková z těch pilin kašička, dostavená, železná. Jo, opatrně se vzduchem, ať tam nejde moc kyslíku, proto musí být to uhlí výkonný. Bacha na ten borax, je potřeba mít i rukavice, ono to právě tím, jak si ty plochy na sebe dosednou, tak to potom vystříkne. Jo, a je to prostě takhle svařený. Jak říká brácha, half-fest. Jo, teď si udážeme ještě ten svůj vnitřní. Vlastně ten borax vlastně chrání to železo před spálením, protože při té teplotě na 13 stupňů vlastně se začne vypalovat uhlík z toho železa, začne se měnit CO a začne to prudce hořet a zničilo by se to železo. S touhle značkou se dají tavit i jiné věci, ale já to používám na borax ve spis. Vidíte, když se na to, jestli nevím, jestli ta kamera to vezne, jak to začíná slintat. Ne, já jo, já nevím. Jo, začíná to píct. Takže jdeme na to. Thank you.
aby byl svařený. Ukážeme tu jednoduchou vidličku, jak jsem vám sliboval. Takže prosadí se obě dvě strany do pokáče. Konce se zakulatí. Vlastně tady v tomto prostoru se to vohne zpátky a svaří se to tady v tom vodě, aby to pasovalo do té vaší nejběžnější kovadliny, tady do té štírky, takže tu buďte rádi, že ji máte klima. To byly nejlepší kovadliny. Pokud byly ještě navíc odlitý ve Škodovce Plzni, tak toho si važte. Potřeba, je to sice obroušený, ale aspoň okartáčovat. Nesmíte na to šahat nerezovým kartáčem, normálním černým. Já se to zasypu ten spoj. To směsí. Trošku to přihřejeme a teď to svakneme. To se jakoby slepí trošku a potom to přihřejeme ještě jednou a úplně se to definitivně svaří. Borák se s těma pilinama nikdy nešetříte, aby se vám to zbytečně nespalovalo. A můžete si to vyzkoušet i s mílem,
je taky perfektní. Akorát je to trošku na přípravu náročnější způsob. A ještě s tím svařováním těch uhlíkovek s tou neuhlíkovkou, jo, dá se to svařit podle staré literatury do 1,2% uhlíku, ale kdybyste chtěli vařit dvě uhlíkovky k sobě takové, tak je nikdy nesvaříte. Ty se dají svařit tak do žádná celá pěti. Jo, ale když se to míchá s neuhlíkovkou, tak se to svaří dá i s takovým vysokoprocentním uhlíkovým ocelem. Kvůli tomu svažování je kovalina vždycky ten metr v té výmě, abyste měli co nejkratší čas k tomu kovadlu, abyste to takhle během 10 minut si vlastně můžete vytvořit úplně primitivní vidličku bez svářečky, bez ničeho a bude vám sloužit. Vidíte, jak je to úplně načisto. Prostě stál se z toho jeden kus materiálu. Tak díky za pozornost a kdybyste něco nechápali, tak si snažte. Dnes prosté slovo nepadlo, tak to asi dobře dopadlo. Klika je zanitovaná. Držím se. To háže barvičky pěkně. Pěkně se to vyhřálo, to je vyčištěno.